Dobrý den, milé kolegyně, milí kolegové. Dnes vítám společně s vámi i rodiče vašich žáků, protože náš dnešní mimořádný webinář bude takovým bonusem, kde bychom rádi shrnuli informace pro rodiče, jelikož se prvňáci a druháci vrací do škol, tak určitě rodiče budou mít řadu otázek, které směřují v současné době na hotlinku Ministerstva školství. Tímto vítám Martinu Beťákovou jako zástupkyni právě Ministerstva školství. Ahoj, Martino. Ahoj, dobrý den. A Martinu jsme požádali právě o shrnutí těch nejdůležitějších informací, které rodiče v rámci návratu svých dětí do škol budou potřebovat, ale také v rámci toho, že řada dotazů směřuje na ministerstvo právě v oblasti distančního vzdělávání, tak bychom tyto základní otázky zodpověděli v tuto chvíli, abychom trošičku odlehčili možná hotlince ministerstva, abyste naši milí učitelé mohli toto video sdílet svým rodičům a ty informace jim mohli takto zprostředkovat. Martino, čeho se týkají ty nejčastější dotazy, které z řad rodičů k vám proudí? Tak nejčastější dotazy jsou právě k tomu, jaká je vůbec role rodičů při distančním výuce. Protože školy mají povinnost vzdělávat, děti mají povinnost se vzdělávat a zákon nemluví o tom, jakou povinnost má rodič. Takže rodiče se obracejí s tím, jako, jak hodně náročná je výuka pro děti, že oni u toho musí několik hodin denně s nimi sedět, pracovat, že dělají práci za učitele. Tak to je jedna oblast těch dotazů. A druhá oblast, která je spojená právě s tím dnešním příchodem nebo návratem prvňáků a druháků do škol, je, jestli vlastně rodiče musí poslat své dítě do školy. Co když se bojí, co když mají doma prostě někoho z rizikové skupiny, žijí s babičkou, s dědečkem a tak dále. Tak jaký je postoj ministerstva a doporučení? Mluvili jsme o tom, že zodpovědnost má ředitel za způsob vzdělávání, jaký na škole probíhá, ale ta role rodičů a jejich možnosti jsou tedy jaké? My právě i o té roli rodičů mluvíme v metodice, kterou Ministerstvo školství pro distanční vzdělávání vydalo a která se snaží relativně jasně tu roli rodiče identifikovat a popsat. To znamená, stále tím, kdo vzdělává, je učitel a tím, kdo se vzdělává, je dítě. A rolí rodiče je připravit podmínky dítěti k tomu, aby se mohlo vzdělávat, ale ne vysvětlovat látku. To znamená, aby dítě mělo klid, aby mělo pracovní místo. V případě, že dítě pracuje online, tak aby prostě mělo k dispozici počítač, s kterým třeba s jeho zajištěním pomůže rodiči, škola vypůjčí a tak dále. Ale už ne prostě s dítětem vyloženě ty úkoly vypracovávat. Škola by měla naopak nastavit to vzdělávání tak, aby dítě bylo schopné ho samostatně v těch připravených podmínkách zvládat. Což ale je velice těžké právě u těch prvních a druhých tříd. A to nejenom z toho důvodu, že děti vlastně ještě neumí číst a musíme si přiznat, že současní druháci vlastně už měli tu svoji první třídu velice jako náročnou a z velké části distanční právě v té době, kdyby nacvičovali ty čtenářské dovednosti. To znamená, i porozumění těm zadaným úkolům je velmi těžké. A proto je dobře, že prvňáci, druháci jsou teď zpátky ve školách s paní učitelkami. A pro rodiče tady zůstává ta role ještě u těch žáků toho prvního stupně, kdy vytvoří zázemí, mohou se ptát dítěte, zda rozumí těm úkolům. To je třeba ta podpůrná role rodiče. Jestli pochopilo zadání, jestli ví, co má dělat, když si neví rady. Povzbudit dítě, aby se ozvalo svému učiteli, aby mu napsalo zprávu přes nějakou komunikační platformu, kterou mají nastavené, případně aby zavolalo. Dodat dítěti odvahy, nebát se, říct si o pomoc, přiznat chybu, říct, že prostě nevím, co s tím. Takže určitě s tou základní rolí a úkolem pro rodiče je zůstat v kontaktu se školou, být aktivní směrem ke škole a v případě, že mají rodiče jakékoliv dotazy, tak asi je směřovat primárně na učitele, potažmo na ředitele a centra se dovolávat jenom v momentech, kdy skutečně třeba může se stát na své otázky, nenajdou odpovědi na těchto úrovních. Tak my se snažíme, když už se dovolají nebo napíší rodiče k nám,
tak se snažíme jim říkat právě přesně to, co jsi zmínila, že tím jejich hlavním partnerem je učitel toho konkrétního dítěte. Ten je tím, kdo nastavuje to vzdělávání ve třídě, kdo ví, jaké dítě pracuje, jaké metody prostě může použít. Takže to první obrátit se na učitele. Někdy se stane, že prostě rodič má pocit, že ta jeho to přání prostě není vyslyšeno, že s pedagogem nesouhlasí, že pedagog postupuje špatně, že třeba postupuje v rozporu s nějakými doporučenými postupy. I to se může stát, ale pak je zase tím prvním, na koho se může rodič obrátit, vedení školy. To znamená, ať už je to prostě zástupce nebo pan ředitel. A co také rodiče často zapomínají, ale to už teď neřešíme jako drobnosti, ale opravdu nějaké velké problémy a nedorozumění, že každá škola má školskou radu. A v té školské radě jsou nejenom zástupci zřizovatele a zástupci zřizovatelů, pedagogů, ale právě také zástupci rodičů. A spoustu věcí, jako například školní řád, jeho součástí jsou i pravidla hodnocení, což je právě z pohledu učitele velice důležité kolikrát, tak právě ten školní řád projednává školská rada, ve které rodiče mají zástupce a na které je možné se obracet a chtít po nich, aby to téma, které například možnosti hodnotit děti slovně, aby školská rada projednala. Tak jako u distanční výuky vlastně možná nabídka konzultací pro rodiče by měla být jeden z těch kroků, teď mluvíme asi směrem k učitelům a k ředitelům, které mohou nabídnout vlastně jako vstřícnost rodičům třeba v rámci té třídy v nějakém časovém horizontu opakovat možnost, kdy od do učitel je k dispozici a rodiče mohou třeba se na něj obrátit se svými dotazy a on může vlastně sdělit jednotně těm rodičům takovou virtuální třídní schůzkou ty informace, které považuje za důležité. To se ukázalo teď jako velice funkční, kdy máme zpětnou vazbu ze školy, že do těch online třídních schůzek se vlastně přihlašuje mnohem víc rodičů, než kteří jako dříve chodili na ty prezenční třídní schůzky. A navíc je mnohem lepší komunikace mezi učiteli a rodiči ve smyslu, že rodič opravdu vidí vzdělávání svého dítěte, má ho dnes a denně doma před očima a dokáže někde mnohem lépe jako pochopit, co učitel myslí tím, když se snaží popsat způsob práce dítěte, výuky a tak dále. Takže určitě online třídní schůzky jsou příjemným bonusem distanční výuky, který se objevil v našich školách. Ale pak jsme i velmi rádi, že v rámci rozvolňování těch opatření protiepidemických se podařilo zajistit zase možnost konání individuálních konzultací. A to je velmi důležitý prvek, že vlastně nyní je opět možné, aby děti došly za svým pedagogem v případě potřeby. Zákonní zástupce, to znamená rodiče, mohou být účastní u této konzultace a mohou probrat to, s čím si neví rady, co se doma nedaří, ať už je to z pedagogického hlediska, nebo třeba když dítě je prostě demotivované a už nemá chuť a je velice těžké ho přimět k nějaké práci. Takže jedním z těch bodů, vlastně, o kterých se bavíme směrem k rodiči, je to zase ta aktivita vůči škole, podpůrná role vůči svému dítěti a zároveň ale i vnímání toho, jaký čas tráví tedy dítě u obrazovky, čím se zabývá a zároveň monitoring toho bezpečí dítěte v online prostředí. To je také jedna z rolí rodičů, o které bychom možná mohli promluvit a neměli bychom na ní zapomínat. Ano, to je velice důležitý aspekt, protože děti jsou teď vlastně tráví před počítačem doma velmi mnoho času, mnohem víc. A obzvlášť, když je dětí víc v rodině nebo jsou starší, tak rodič už opravdu často nemá přehled, pokud nepoužívá některé nástroje rodičovské kontroly, které monitorují to zařízení, co vlastně všechno dítě na počítači dělá. Určitě jednou možností je právě nějaký ten z monitoringu, ale mnohem důležitější a efektivnější i ve vztahu k dítěti je s dítětem mluvit o tom, co na tom počítači dělá, co ho zaujalo, co zajímavého vidělo. Roli bezpečnosti na internetu nebo toho chování ve virtuálním prostoru, v kterém teď se děti vyskytují mnohem víc, tak do značné míry by měla převzít i škola, protože není jako ve silách rodičů veškeré nástrahy vysvětlovat dětem, ale i tady je potřeba ta spolupráce o to víc v dnešní době.
Takže v rámci metodického doporučení je kapitola i pro rodiče, jakým způsobem by škola měla komunikovat s rodiči, ale zároveň i rodiče tam najdou užitečné informace právě toho, co škola může, nemůže, má, nemá a podobně. Takže to metodické doporučení můžeme doporučit i rodičům k prostudování, případně se obrátit právě, podívat se na stránky ministerstva školství a zároveň nové stránky, kde metodiku najdou, jestli můžeme připomenout. Tak nové stránky, kde jsou veškeré informace uvedené, je vlastně portál vzdělávací edu.cz, který je ministerským portálem, ale není zahlcen takovými těmi administrativními věcmi, které patří na webové stránky ministerstev, ale opravdu chce být tím metodickým portálem, kde najdou jak učitelé, tak právě i rodiče důležité informace. Mluvili jsme o tom, že někteří rodiče mají teď obavu poslat děti do školy, i když ta zákonná povinnost teď vlastně v překlopení zase do prezenční výuky u prvňáků, druháků je. Jakým způsobem se ředitel školy má postavit k odporu těchto rodičů, kteří děti v tuto chvíli do školy poslat nechtějí? Je pochopitelné, že rodiče se v některých odůvodněných případech opravdu bojí, a to jak o zdraví dítěte, nebo o zdraví příslušníků, které rodiny, o členy, které jsou v rizikových skupinách a tak dále. Není možné teď v tuto chvíli, aby opravdu to bylo na bázi dobrovolnosti, kdo chce, tak chodí, kdo nechce, nechodí, a učitel musel přizpůsobovat každý den a variovat výuku. I třeba jenom z toho pohledu, že doporučujeme školám, aby co nejvíce využívali možnosti učit venku. Nejenom ze zdravotních a protiepidemických důvodů. A tam není možné streamovat výuku prostě jenom těm, kteří jsou doma. Takže v tuto chvíli je zahájena povinná prezenční výuka, ale samozřejmě právem zákonného zástupce je omluvit nepřítomnost svého dítěte, stejně tak, jako když je nemocné nebo prostě jsou jiné rodinné důvody. Tudíž pokud rodič v tuto chvíli zodpovědně nemůže dítě poslat do školy, je dobré, aby o tom komunikoval se školou, s třídním učitelem, s ředitelem a požádal z těchto důvodů o uvolnění svého dítěte. Nemá v tuto chvíli nárok na distanční výuku, tak jako to bylo dosud. Ale předpokládám a doporučujeme ředitelům, aby vyhověli všude tam, kde je to jenom trochu možné, a poskytli dětem nějakou studijní podporu, aby měli možnost se alespoň občas připojit například online do hodin, aby paní učitelka zasílala dětem materiály, mohli dál doma distančně pracovat. A pak mají tyto děti možnost využít právě již povolené individuální konzultace. To znamená v bezpečném prostředí s ochrannými pomůckami, pouze s jedním učitelem v nějaké vzdálenosti bezpečné, tak aby i to dítě, které prostě z objektivních důvodů nemůže chodit prezenčně do třídy, tak mohlo dělat vzdělávací pokroky. Ale zároveň je důležité opravdu požádat rodiče k zodpovědnému přístupu, aby děti do školy v co možná největší míře posílali, protože ta socializační role školy je nezastupitelná. Děti podle toho, co slyšíme a i máme ty zpětné vazby, tak se do školy a hlavně na spolužáky velmi těší. My máme teď zpětnou vazbu z toho prvního dne dnešního, kdy se vraceli prvňáčci, druháčci do škol, a vlastně v obrovském množství ve většině škol se navrátilo prostě 100% dětí. Samozřejmě jsou ty individuální případy, kdy děti byly omluveny, ale ředitelé, učitelé prostě mají radost je vidět, že prostě děti se do školy těší a že ta socializační role školy nebo ta komunitní role školy má svoje opodstatněné místo v našem vzdělávacím systému. Takže já děkuji moc, Martino, za tvoje povídání, za pozdrav rodičům. V tuto chvíli za nás držíme rodičům i žákům, kteří se už měli možnost vrátit do školy, palce, aby vše probíhalo dobře. Děkujeme učitelům za jejich práci, zdravíme je a přejeme jim klidné dny. Naschledanou. Naschledanou.